Já miluju Španělsko a miluju tu jejich jednoduchost. A oni mají krásný princip, že do všeho, co dělám, bych měl dát 3 C. Cabeza, corazón i cojones. V češtině hlava. Hlava znamená, že prostě vím věci, učím se nové věci, mám podloženo to, o čem mluvím, vím o tom všechno. Srdce je to, že mám nějakou empatii, že se dokážu vcítit do potřeby druhý, že dělám věci srdcem. A koule, to jsou cojones, je prostě to, že ve pravý čas mám na to, abych se postavil a řekl a udělal správnou věc. A já si myslím, že to je takhle strašně jednoduchý, že můžeme víc jako spoustu debat o hodnotách, o jejich významu a smyslu těch slov, ale pro mě jako životní princip tady ty 3 C, hlava, srdce, koule, cabeza, corazón, cojones, je prostě všechno. Politici jsou nositelé hodnot, ať to chtějí nebo nechtějí, ať mají nebo nemají. Prostě díky tomu, že je jen dopřáno v médiích obrovského prostoru, tak prostě vším, co dělají, tak formují hodnoty společnosti. A já si myslím, že si musí uvědomit, že si musí uvědomit, že jsou spolu zodpovědní za to, do jakého stavu tu společnost dostane. A jakých hodnot. Ono to je vlastně na konci skoro jedno jakých. Přece každý by měl mít vnímat jakoby dopady toho, co dělá a toho, jak se chová a uvědomit si, že tím, jak se chová a dělá, dává nějaký příklad. A já neříkám, že mají být jako příkladem ctnosti, ale prostě měli mít tu pokoru k tomu, že to, co dělají a říkají a jak to dělají a říkají, sleduje prostě půlka národa a že tím ovlivňují chování těch lidí v jejich běžných situacích. A musím říct, že já se stydím za to, že jsem politik, když vidím vyjádření dneska některých vrchních představitelů našeho státu. To je prostě špatně. Já myslím, že zcela zásadně. Já si myslím, že každá krize, která se v historii stala, tak tu společnost přiměla k tomu přeskládat si hodnoty a uvědomit si naspátek nějaký hodnoty. My jsme se nechali umíst chvilkově nějakým pocitem, že všemu vládneme, že všem můžeme řídit, všem můžeme ovládat. A ta korona je pro nás taková facka přes držku, že jakoby ne všechno je pod kontrolou, že ne všechno dokážeme řídit, že ne všechno dokážeme zanalyzovat, naprogramovat a předvídat. A současně to hrozná příležitost. Já si myslím, že třeba pro vzdělávání, což je moje doména, je to příležitost práce s neurčitem. Prostě my jsme byli zvyklí doteď pracovat v nějakém modelu, že znáte vztah mezi příčinou a důsledkem. Že víte, že uděláte toto opatření a to, co vám stane. A najednou ta korona, ten prevít malej, si dělá, co chce. A najednou ty naše principy nefungují a ukazuje se to na jako neschopnosti všech vlád to vlastně dobře řešit. Jo. A není tam dobře nebo špatně, je to prostě jenom jakoby schopnost reagovat. Současně si myslím, že to přineslo uvědomění si pomývosti. To, co my jsme zapomněli, že vlastně to naše bytí tady je trošku pomývá záležitost, současně nějakou pokoru k tomu, že prostě jednoho dne tady seš a zatím tady být nemusíš, přestože to nic nenasvědčovalo. A řeknu blbě, že i ta distanční výuka, což je moje doména, tak vlastně naspátek přiměla spoustu rodin, žít víc pohromadě, uvědomit si sílu té rodiny, v sílu té vazby, kterou prostě chcem budovat a kultivovat. My jsme jako rodina třeba naše nestrávili tolik času pohromadě za posledních 5 let, jako poslední rok prostě, že jsme spolu vlastně pořád. A současně myslím, že je to příležitost poskládat si nové hodnoty, ale vlastně z nich něco i vytěžit. Jo. Že vlastně jsme se naučili, že ty technologie nejsou samospasitelné, ale že nám dokážou zjednodušit život, že dokážeme dát do vzdělávání a že dokážeme díky tomu najít nějaký nový formáty fungování a odníst si z toho covidu to pozitivní, tu společenskou zkušenost prostě do budoucna. A věřím, že to dokážeme.